Šeboř downhill pokus číslo 2. Jo. Dámy a pánové, rovinka na 6. rychlostní stupeň 320. Následuje táhlá pravá, podřadíme na 5. To je ono. A následuje znovu 6. plný rychlostní stupeň. Přesně tak. Pozor. 2,5 vpravo, krti na vnějším okraji. A to už je cílová páska, dámy a pánové. A rekordní čas.